Slovan Liberec tady dopadl o polovinu lépe než předchůdci Teplice a České Budějovice. Luboš, je to ale malá útěcha. No, tak já si myslím, že to je ještě příznivý výsledek pro nás dneska. Slávě na nás lítla, bylo na nás vidět, že v této sestavě hrajeme poprvně. Navíc jsme se trošku popravili sami, protože do dneška jsme nedostali vlastně za celou ligu gól ze standardky a dneska jsme vlastně dostali dva, takže to je těžký. Potom Slávě se dostala do klidu a pak pro nás ještě dobrý, že Oli chytil druhý poločas nějaký šance a skončil to takovýmhle výsledkem. Navážu na ty standardní situace, Prepsl, Talověrov, dvě nejdůležitější absence, když jsme to dneska viděli. No tak já si myslím, že i ty další hráči, samozřejmě Talověrov je vejška, je to důležitý hráč pro nás, Filip Repsel taky, ale jako musíme si s tím umět poradit, tam to je o nějaký zodpovědnosti, protože ten první gol ze standardky, ten hráč byl úplně sám a za to se budu hodně zlobit. Od začátku jste byli z lavičky nespokojeni s pohybem Imada Rondiče. Čím si vysvětlujete to, že hráč dostane šanci v základní sestavě na Slávii a nemá dostatečný pohyb? No, tak jako nevím, jestli nemá dostatečný pohyb, ale když se teda uchýlí k tomu, že vlastně mu hrajeme ty míče do nohy, tak by měl aspoň nějaký procento udržet a tam nebylo snad žádný procento, takže to jsme hráli prostě bez útoku a ještě si řekl potom o střídání, když zavinil ty dvě branky, takže nebylo to prostě jednoduchý. No. Kam se poděl Kamso Mara? Hodně absencí a přesto ani dnes nedostal ani minutu. No, tak já si myslím, že Kamso má problém pohybový, který by dneska byl rapidně vidět, protože tohle Slávě je asi nejrychlejší nebo nejpohyblivější mužstvo v lize a do takovéhle zápasu by to tam bylo evidentně vidět a vidíme je vlastně na tréninku každý den ty hráče, takže jsme dneska ten druhý poločas už využili asi k tomu, že některý mladí hráči jako získali první zkušenosti s ligou. Děkuju. Není zač.